Ahoj děti, podíváme se na stranu 22, na úvodní žlutý rámeček. Co zde vidím? Vidím zde písemné sčítání, také písemné odčítání a pozor, Vidím, že zde se přičítají celé desítky a zde se očítají celé desítky. Půjdeme se podívat na video, kde si to podrobně vysvětlíme. Tak, začínáme příkladem 472 plus 80. Jednotky pěkně ve sloupečku, desítky pěkně ve sloupečku, abychom se v tom vyznali. Začínáme, ano, od jednotek. Sečteme jednotky ze spoda nahoru 0, plus 2 rovná se 2. Napíšeme dvojku. Pokračujeme. Čím? Sečteme desítky. Opět ze spoda nahoru 8. Plus 7 rovná se 15, pozor, napíšeme 5, jedničku přičteme k vyššímu řádu. No a nakonec sečteme stovky. 1 plus 4 rovná se 5, napíšeme 5 a máme zde výsledek. Takže 472 plus 80 rovná se 552. To byla ukázka sčítání a nyní odčítání. Takže příklad 747 minus, znamenko zde musí být, 90 opět jednotky a desítky pěkně pod sebou. Začneme opět od jednotek ze spoda nahoru a říkáme, a kolik je 0 a kolik je 7 a 7. Sedm. Napíšeme sedmičku. Pokračujeme, ano, desítkama. Odečteme desítky ze spoda nahoru. 9 a kolik je 4 nejde, takže si půjčujeme 9 a kolik je 14, to už jde, a 5. Pět. Pětku napíšeme, ale pozor, musíme vrátit tu jedničku k vyššímu řádu. Takže odečteme stovky, vrácená jednička, 1 a kolik je 7 a 6 je 7, napíšeme šestku a máme zde výsledek 747 minus 90 rovná se 657. Tak a ještě tady závěrečný přehled, sčítání, odčítání, no ale my se jdeme podívat na první cvičení vypočítejte a proveďte zkoušku správnosti. Takže to si nám do kroužku, abych na to náhodou nezapomněl. První příklad je na sčítání 686 plus 50 od jednotek ze spoda na holu. 0 plus 6 rovná se 6, 5 plus 8 rovná se 13, trojku napíšeme, jedničku přičteme, 1 plus 6 rovná se 7. No a máme vykonat zkoušku správnosti, to znamená, že uděláme příklad na odčítání ze spoda nahoru. 736 minus 50. Tak, vezmeme si na to pravítko, podtrhneme. No a odčítání, takže ze spoda nahoru. 0 a kolik je 6 a 6? 5, a kolik je 3, nejde. 5, a kolik je 13, už ano. Půjčili jsme si desítku, takže to je 8. Tu jedničku vrátíme. 1, a kolik je 7 a 6? 686, 686, tohle by mělo být na 100%. Dobře, podíváme se na příklad z, ze cvičení B. Ten je na očítání. Takže 835 minus 60, 0, a kolik je 5. 5, 6 a kolik je, hned si půjčím, 13, no a kolik je 13 a 7, vrátím pučeno jedničku, 1 a kolik je 8 a 7, zkouška správnosti 775 plus 60, musím si dát záležet, aby desítky byly pod desítkami a jednotky pod jednotkami, jinak by byl první kruček chybě vykonán. Tak a teďka zkouška k odčítání je sčítání. 0 plus 5 rovná se 5, 6 plus 7 rovná se 13, trojku napíšeme, jedničku přičteme, 1 plus 7 rovná se 8, 835, 835, mělo by to být v pořádku. Rozumíme? Ještě někdo ne, tak ještě uděláme dva příklady. 468 plus 70, tak sčítání 0 plus 8 rovná se 8, 7 plus 6 rovná se 13, trojku napíšeme, jedničku přičteme, 1 plus 4 rovná se 5. Tak zkouška správnosti odčítáním 538 minus 70, přiskočí pravítko, vytrhneme, odčítáme, odčítáme. 0 a kolik je 8? 8, 7 a kolik je 3? Nejde a 13. Ano, to je 6. Jedničku vrátíme. 1 a kolik je 5? 4. Výborně. Souhlasí, takže jsme tady počítali dobře. A ještě závěrečný ukázkový příklad na odčítání. 0 a kolik je 9? 9. 8 a kolik je 15 a 7? Aha. Jedničku vrátíme. Jedna a kolik je pět? Čtyři. Zkouška z 479 plus 80. Opravdu si musím dávat záležet na to, aby to ty jednotky a desítky byly pod sebou. Tak, zkouška správnosti odčítání je sčítání plus 0 plus 9 rovná se 9, 8 plus 7 rovná se 15, 5 napíšu, jedničku přičtu, 1 plus 4 rovná se 5. Tak, tohle bylo trošku rychlejší, podívám se pro jistotu, pro jistotu, jestli to je dobře, nějak se mi to nechce, tak šup, už to tam je. Dobře, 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 dobře. Výborně. Jestli to ještě neumíte, tak tady jsou příklady. Ještě další a pokud byste to ještě nerozuměli tomu, tak určitě budete mít v učebnicích nějaké další příklady.